Задал. Задал. Наши jednotky byly eliminovány. Byla u dveří. Spatřen pohyb nepřátel. Nedovolím uniknout. Jeden bejt. Cože? Bejtová střecha. Dva tam jsou. Oba. Jsou tam oba, jo, Peťo. Pěkně. Kde? Brzo! Kde? Naše jednotky byly eliminovány. Co to bylo, kurva, vole? Spatřen pohyb nepřátel. Nebij mě, prosím, nebij mě. Jau, to bolelo. Jo, hlavně, že mu tu koneckou hlavu srazím volá. Nepříteli se povedlo spojit s jeho heliku. Mise úspěšná. Jo, dobrý. Všichni nepřátelé byli eliminováni. Já tady, vole, u mě ještě jeden, vole. No a vám se daří, no. Spatřen dobrý, já jsem nebyl zbaná hodně, ty nedovolím vole. Uniknout. Chudák. Jo. Pro náš base, jo. Asi dva. Mise úspěšná. Všichni nepřátelé byli eliminováni. Spatřen pohyb nepřátel. Nedovolím uniknout.
Jo, je na střeče, možná. Náš base jeden asi. Mise úspěšná. Všichni nepřátelé byli eliminováni. Spatřen pohyb nepřátelé. Moje ACR pokrášný. To musel poprášit už. Promiň. Už bych to... Od nás. Mise úspěšná. Všichni nepřátelé byli eliminováni. Spatřen pohyb nepřátel. Nedovolím uniknout. Rašuje to jeden. Jeden od nás. Tak tam nalez. No je za barákem, ty vole. Au. Je za barákem. Tak mě. Je tam na bejzu u nich. Hasiči, kde jsi, dej seš ty hasič náhodou? Poškrábeš, bo. Tam mě. Tam mě. Hej, vole. Naše jednotky byly eliminovány. Jo. Ještě mi, to mi stálo asi 1000 kapslí, vole. To nevadí. Spatřen pohyb nepřátel. Jak nevadí?
Zadu snipa. Tebu zeram, kurva nej. Selhala. Naše jednotky byly eliminovány. Spatřen pohyb nepřátel. Nedovolím uniknout. Cože? Snipa u nich za mostem. Ne, buzerám, tyhle, furt je za barákem. Od nás. Jo, je tam ještě jeden. Od nás. Mise selhala. Naše jednotky byly eliminovány. Tu katanu, ty krávo. Na váš spojení s helikoptérou a určí místo setkání. Jeden za uhelený za mostem. Mise úspěšná. Všichni nepřátelé byli eliminováni. Mise začala. Na váš spojení s helikoptérou a určí místo setkání. Výklenek je. Úspěšná. Všichni nepřátelé byli eliminováni. Mise začala. Na váš spojení s helikoptérou a určí místo setkání. Dobrý. Naše jednotky se spojily s helikoptérou.
Naše helikop... Mise úspěšná. Dosaženo místa setkání. Dobrá práce. Mise začala. Navaž spojení s helikoptérou a určí místo setkání. U Helenu. Že ty, Peťo? Mise úspěšná. Úsměv. Všichni nepřátelé byli eliminováni. Mise začala. Navaž spojení s helikoptérou a určí místo setkání. No jo, jsi prostě dobrý, no. Bou na Helenu. Na střeše na volání je. Naše jednotky se spojily s helikoptérou. Naše helikoptéra je připravena ke startu. Mise úspěšná. Všichni nepřátelé byli eliminováni. Mise začala. Navaž spojení s helikoptérou a určí místo setkání. Selhala. Naše jednotky byly eliminovány. Jsem zaváhle, jak jsem ho viděl, vole. Bejklenek. Ty vole. Taky hit levo na mě. Se selhala. Naše jednotky byly eliminovány.
Střecha, ty vole! My se začala. Dva a půl, jo. S helikoptérou a určitě ty vole. Kurňa, vole. Vole. To je tam mlinku, jo. Ale to je toho jedva. No a vidíte, vej? Střecha. Pece, stejně jako mě. Dobrá, jak je. Střecha volání. Kde je furt na střeš baráku? Vy se úspěšná! Všichni nepřátelé byli eliminováni. Kouknu se! Tak víš co, on tě chtěl ještě vidět. Jo, takhle, ty vole 17 8. Já jsem mu zalíbil. Kurva vole. Co říká, kurva vole, 08 KD. Co říká, 08 KD, vole. U tebe to samý, Peťa, 20 kýů, ty krávu. A...